Nasypałem paczku, no. A, tady. Tady jen takhle nasypem. Jo. Kde je malý králík? No. Jsme tam usadili. Jo. Teď nasypeme tady takhle. Tak, můžu takhle. Budeme si takhle, že taky jen tam nasypeš. Tak držíš to, pošáneš tam. A ještě. No, řeknu, co máte do přeptáčce. No. Ty to počítáš. Bosů. Tak tam ještě dáš. Ještě nespadni tam, jinak mi to celý spadne. Tak a je to. A je to? Tak a je to. Tak ještě hele, vem tohle to, takhle celý, vem to, Klaudy, vem to takhle celý, a tamhle to dones po celý. Celý, takhle, celý, co to dá. Tamhle to vysky, jo? Tu misku, pro králíky, jo, aby se jim to líbilo, tam to vysky z králíků, jo? Tak. A vem to vysky, tak pod to. No, tam jen to vysky, jo? Tak. Co tam mají? Se mají, viď? Tak ještě dáme ty kuličky tady takhle. Jo. Ještě tam takhle. Ale opatrně, tady je takhle polož. Jo? Ten. Tak. Ten tady dáme, jo? Tak. Tady dáme nahoru, tady dáme nahoru. Je tady, tam. Dolů, tak tě dáme dolů. Dobrý? Tak, dobře. Tu máme naše menuše, no. Když to tam dáme, dáme to prostě na verce, dva bute. Když to tam děláš. Jo, do tohohle. Počkej, tam já tě nebudu zvedat. Tak já ho tam dám. Tak to ještě jeden. Koukej, hele, dáme ho sem, aby jsme viděli, jestli přijde, jo? Takhle. Ne, takhle. Tak taková pastička, víš, tak až přijde Verča, tak budeme vidět, co byla. Jo? Jo. Tak jo. Ještě tam můžu dát, no hele, tenhle ten babička, ten je babička. To je moje táta. Tak jdem. Tak, hezkou neděli. Nevím, chtěme spolu.